No a máme tady poslední přednášku, na kterou se všichni určitě těšíte. Bude nám přednášet David Grudl, určitě znáte jeho vtipný blog, velký mystifikátor. A uvidíme, co si pro nás za mystifikaci připravil ZNET. takže já bych mu se předal slovo a uvidíme, jestli nejsme tady na dvou, nebo... No za chvilku budu hotové. Tak dobrý den. Já tady mám přednášku na o frameworku Nete, nebo jak se to čte. No, v podstatě tady už několik přednášek o frameworkcích bylo. Asi takhle, tento framework se od těch ostatních liší v mnoha směrech. Asi největší rozdíl je v tom, že na rozdíl od těch ostatních, že to je takový yeti, že ho vlastně ještě nikdo neviděl. A že spousta lidí neví, jestli vůbec existuje, nebo jak to je. A i na internetu jsem se dočetl takové zasvěcené názory, jako že to je perfektní, nebo že to není zas tak dobré, nebo že Zend je lepší. Ale jako je to lepší než Zend, jo. Takže já to proberu. Já bohužel se omlouvám, že nemám PowerPoint, jsem si myslel, že tam mám napsané nebrat. A jako jediný jste spodnil. Takže to zkusím bez toho PowerPointu. Já jenom ještě takhle technicky, jestli když zobrazím nějaký třeba kód, jestli to vzadu vidět, nebo jestli mám zvětšit písmo, nebo... Přečtete to? Jo. To je dobře. Tak jo. Perfektní. Takže já bych začal tím, že tady tenhle ten framework je postavený podobně, jako to je v případu Zendu, na tom, že to netvoří jednu takovou část, kterou musíte používat jako celek, ale že to má určité části, které se dají používat jednotlivě a oni nějakým způsobem fungují spolu nebo mají podobnou logiku, podobné ovládání, ale není potřeba vždycky prostě vytvořit jednu aplikaci jenom na tom. Je to něco jako u toho Zendu, že si třeba vytáhnete PDF-ko a používáte ze Zendu PDF-ko a z něčeho, z nějaký vlastní jiný knihovny a tak dále. Takže v podstatě se dá říct, že i když mám web, kde jsou čtyři stránky a jeden nějaký kontaktní formulář, tak prostě ty čtyři stránky si nechám normálně zobrazovat přes Apache jako čtyři jednotlivé soubory a použiju jenom jednu součást toho frameworku na vygenerování formuláře. No ještě je to tím způsobem, že třeba ty formuláře můžou fungovat jako součást vlastně toho kontroleru nebo toho hlavního, můžou v kontextu toho fungovat, nebo můžou fungovat samostatně. Ta funkčnost se v podstatě liší, dá se říct, že pokud je přítomný ten kontroler, tak oni se tomu vlastně přizpůsobí. Takže já bych začal tím, že bych popsal nějaké ty jednotlivé části a potom bych se dostal vlastně až úplně nakonec k tomu kontroleru, kde se to vlastně spojí všechno. Takže ten framework je tvořen knihovna... A je to lepší teďka? Já zkusím, jestli by nestačily ty... Asi nestačí, že? Ještě jedna.
Detaily vidět tady nemusím. Myslím jako zkošile. Ne, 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 nemusím. Tak jo. On si David tu večernou košili, že? Kdybych to tušil. Takže já začnu s tou jednou součástí, která je poměrně dost užitečná. A to je, jmenuje se to N-form, tam zvlášť dozadu, není to porn, ale form. A je to takový nástroj na generování formulářů. V podstatě dá se říct, že každý framework, co tady byl prezentován, tak má nějaké ty helpery, kterým můžete ten formulář vytvářet, potom jsou tam nějaké filtry a nějaké validátory a takové věci. A mně to připadne trošku jako takový tank na... Ono to HTML vlastně existuje 10 let, dá se říct, v nezměněné podobě. A ono ještě nějakou dobu asi v nezměněné podobě bude. A vytvářet nějakým způsobem velkou abstraktní vrstvu nad něčím, co vlastně už za 10 let víme, co s tím budeme dělat a tak dále, je docela zbytečné. Třeba když mám nějaký input, jako textové pole, tak prostě by mělo patřit k dobrému zvyku řezat z toho mezery. Hlavně když je to třeba textové políčko na zadávání hesla, tak já se třeba heslo překopíruju, dojde mě to mailem, já si to skopíruju do schránky, vložím to do formuláře a teď jsem s tím omylem skopíroval mezeru. Ale to nevidím, protože samozřejmě tam mě skočí hvězdička, takže to zjistím, až mě řekne, že se to neplatí. Přitom každý formulář by to měl umět jako automaticky. Ani si dokážu představit způsob nebo důvod, proč bych někdy tu mezeru z toho neodřezával. A je jedno, jestli ta mezera na začátku nebo na konci. A jako případně mi je divné prostě na to dělat nějaký extra filtr. Jako to by měla být součást prostě toho prvku. Nebo když mám filtr validace třeba e-mailové adresy, tak nerozumím dost dobře tomu, proč to dělat jako nějaký externí filtr, když jediné, na čem můžu validovat e-mailovou adresu, je prostě input. Těžko to budu validovat na selectu nebo na něčem takovém. No. Takže prostě ten systém je navržený takovým způsobem, že je to pokud možno neukecané, prostě člověk si tam zadá, co potřebuje a to taky dostane. Takže já to ukážu tady na příkladu. Možná si to otevřu v jiném editoru, aby to bylo líp vidět. Tak. Tak. Takže on tady, to je takový unit, nebo taková jednotka, kterou už někteří lidi, jak jsem zjistil, používají, ono to k mému překvapení, protože já jsem to původně nikdy, já jsem to chtěl vydat a ono to je založené na takovém pomocníkovi, který se jmenuje NHTML, který slouží ke generování HTML kódu, kde si tak pěkně člověk vytvoří prostě jeden objekt, představuje element, nastavíme atributy, můžeme přidat nějaké potomky a tak dále a nakonec se to vykreslí jako HTML element. A já jsem to nějak hodně, chtěl jsem ty formuláře dát ven, tak jsem prvně dal ven jako ty HTML elementy a říkal jsem si, že za dva dny dám i ty formuláře, ale nějak ten druhý den to nevyšlo. A pak byla nějaká pařba a prostě najednou tekl rok a... Takže vlastně dostala jako premiéru. Ale já jsem najednou začal dostávat e-maily, jako lidi se mě ptali, že to používají, že to je dobré a že něco, mají měli k tomu nějaký dotaz. A mě to dost překvapilo, já jsem tak zjistil, že jak já jsem dal to NHTML ke stažení, tak oni si na té stejné adrese akorát si to NHTML přepsali na N-form a stáli si to a používali to. Vůbec si netrápila, že tam nebyla licence. Takže takovou praktickou ukázku. V podstatě základem je komponenta, která se jmenuje nForm. Ta komponenta je potomek třídy nComponent, což je taková univerzální komponenta, na které je postavený celý ten framework.
Ono, když se řekne komponenta, spousta lidí si představí, jako, že to je to komponentový framework, kde něco jako je třeba .NET a tak dále. Tady ta komponenta je ve smyslu takové jako logické jednotky kódu, jo? Abych prostě, abych ten kód nějakým způsobem mohl rozdělit, aby to měl pořádek, tak prostě tomu říkám komponenta. Pro komponentu je charakteristické to, že jedna komponenta může vlastnit nějaké další komponenty. Jinak je to v podstatě jakýkoliv, není tam žádné další omezení. Takže hodí se to výborně tady u těch formulářů, protože mám jednu komponentu, což je jakoby formulář, a do toho formuláře dávám jednotlivé prvky. Takže tady, když se podíváte, tak já jsem si vytvořil nějaký formulář a teďka jsem si tam dal textový prvek, že to bude jméno. Tady ty metody, vždycky to začíná to add a něco, to je v podstatě takový pomocník, jo. Ono by se tam dalo přidat tak, že bych vytvořil objekt toho konkrétního prvku a přidal ho do formuláře, ale takhle to vypadá přehledněji, proto je to tímto způsobem řešené. A vždycky první je takový ID, což je vlastně název toho, který se bude používat i potom při další komunikaci toho programu, takže to je ta programová záležitost. A vždycky ten druhý text, to je popisek, který se zobrazí na webu. Pak jsou tam nějaký další parametry, které třeba souvisí s tím, že u textové položky je to délka a tak dále. Tímto způsobem si člověk nadefinuje formulář. Já ho tady zobrazím, jak vypadá potom hotový. Tohle to je ten formulář. A kromě toho, že si nadefinuju ten formulář, tak já teďka přeskočím validaci a pravidla, tak já při requestu si ověřím, jestli ten formulář byl odeslán. V případě, že byl odeslán, to probereme potom, a v případě, že nebyl odeslán, tak mu dám nějaké výchozí hodnoty. Ty výchozí hodnoty respektují to ID, což byl ten vlastně ten první prvek, který byl odeslán. Takže tady nastavuju nějakou výchozí hodnotu pro user ID, což když se podíváme nahoru, tak je skryté pole. A potom nastavuju, že tady tenhle ten checkbox, že bude zatrhnutý. Takže pro jednoduchost je tady, abych se s tím nemusel nějak trápit, tady taková metoda, která ten formulář vykreslí. Je to spíš takové, dá se říct, kvůli ladění, jo? Takže takhle vypadá ten formulář. Samozřejmě, aby to mohlo fungovat plnohodnotně, tak je tam potřeba zadat nějaké, co je povinná položka, co je nepovinná, jaké jsou další omezení a tak dále. Ale v podstatě dá se říct, že i ten základní formulář už je takový celkem pohodlná záležitost, pokud se nechci trápit s formulářem. Vždycky člověk musí psát, myslet na to, jak co se přenese, jakým způsobem se přenáší selecty, jak se přenáší, když je to multiselect a tak dále. Takže tímhle tím způsobem se mi to vlastně zjednoduší na tu jednoduchou záležitost, že já si tady na začátku předám nějaké pole, což jsou jakože výchozí hodnoty, a po odeslání obdržím tady pole jako zase odeslané hodnoty. Je to i tím způsobem, že třeba když je tam zaškrtávací políčko, checkbox, tak prostě to získám jako true nebo false a tak dále. Jo. Takže vlastně ten formulář mě odstíní naprosto od starosti z HTML a tak dále. Já si to teďka vyzkouším a teď, když dám odeslat nevyplněný formulář, tak mi to řekne, zadejte prosím vaše jméno, protože je tam nějakým způsobem validace. A ta funguje takovým způsobem, že poté, co si nadefinuji jednotlivé prvky formuláře, tak dávám pravidla. Takže opět tady se odkážu na prvek name a dám, že musí být vyplněný. Tady existují určité předem definované pravidla. Samozřejmě je možné si pravidla doplnit vlastní, nebo si doplnit i vlastní prvky. Třeba když chtěl udělat prvek pro datum, které bude řešené třema textovýma políčkama, tak si prostě udělám prvek pro datum. On se bude vykreslovat jako tři textová políčka, můžu si pro něho udělat nějakou vlastní validaci, ale z hlediska toho PHP skriptu se to bude prostě chovat tak, že na vstupu jako výchozí hodnotu dám nějaký třeba timestamp
a to stejné potom získám vlastně na výstupu. Takže tady zadávám, že musí být vyplněno jméno. V případě, že není jméno, tak text chybové hlášky, která se zobrazí. Dále zadávám, že jméno nesmí být číselná hodnota. Musí a nesmí se odlišuje tady tím operátorem negace. Takže zadáme, že jméno tam musí být zadané, nesmí být číselná hodnota. Já to můžu vyzkoušet, takže zadám schválně třeba 1, 2, 3. A on je ohlásí jméno, nesmí být číslo. Přepíšu jméno nějak jinak, zadám heslo, xx, dám odeslat, on mi řekne, heslo musí mít alespoň 3 znaky. Jo? To je další podmínka, že minimální délka hesla musí být alespoň 3 znaky. Tady je trošku, trojka se tady vyskytuje v tom dvakrát, když já se rozhodnu, že budou mít 4 znaky, musel bych to mít i v textu, i v té zprávě, tak stačí dát tady takovýhle zástupný znak a uložím to a když to teďka vyzkouším znovu, tak on tam tu trojku prostě dosadí. Takže zadám nějaké jméno, heslo a znaky. A je tam zase, že to musí mít i 3. Takže já zadám 3 znaky, postoupím dál, hesla se nezhodují. Tímto způsobem můžu pokračovat dál. Co je tady důležité, tak že já můžu vytvářet i určité podmínky. To znamená, chci ověřit e-mailovou adresu, ale e-mail je nepovinný. Tak dám, pokud je e-mail vyplněn, tak musí platit, že je to validní e-mail. Takže dám condition, pokud je e-mail vyplněn, tak pravidlo e-mail musí odpovídat, nebo políčko e-mail musí odpovídat e-mailu, jinak se objeví tahle chybová hláška. Takže já bych to teďka už trošku zkrátil, ať se dostaneme i dál. V podstatě je ta kontrola zaimplementovaná i v Visual JavaScriptu? Tomu jsem se právě chtěl teďka dostat, jo. Ale neviděl jsem, nemohl jsem si vzpomenout, co jsem chtěl říct. To je vám. Funguje to tím způsobem, že v případě, že JavaScript se vygeneruje, v případě, že JavaScript je prohlížeči přítomen, tak se automaticky provede ta validace přes ten JavaScript. V případě, že odešle se formulář špatně vyplněný bez JavaScriptu, tak se ta validace provede normálně přes PHP script. Tak, nebo respektive přes ten PHP script se ta validace provede vždycky. Já nebudu maturovat s vypínáním JavaScriptu v Exploreru. Protože Jakub Farah na mě prozradil, jak to vypnout ve Firefoxu, tak taky jsem na to nemohl najít. Takže možná to i mám vyplé. Ne, nemám to vyplé. Takže. Tak, teď už jdu najisto. Jo, takže teďka ten formulář odešlu bez problému a vidím tady zprávu, že formulář byl odeslán. Ta je generována tady v této podmínce, formulář byl odeslán, ale už neproběhla podmínka, že byl zvalidován, takže místo toho se mi tady objevily chybové hlášky, na které narazil. Ještě je tam další taková věc, že já si kromě podmínek, což je vidět tady na tom checkboxu, a to není vidět, to bude až v tom druhém příkladě, ale je tady vidět případ, kdy jsem zadal e-mail a ono se někdy hodí, aby ten e-mail byl, aby tam byl ten zavináč, protože někteří lidi neví, jak napsat zavináč na klávesnici, takže hodí se jim ho tam jakoby zobrazit, ale kdybych jim ten zavináč tam dal jako výchozí hodnotu, tak vlastně on to bude vypadat, že byl odeslán, takže z toho důvodu je tady možnost nastavit u té položky, u toho e-mailu, že bude existovat něco jako výchozí hodnota. Já si to vezmu z toho druhého příkladu.
kdy nastavím, že toto je prázdná hodnota. Jo? Takže pokud položka e-mail obsahuje toto, tak se to chápe jako prázdná. Takže teď si to uložím, zobrazím. Jo? A teďka prostě ten zavináč tam je. Ale on ho chápe, jako kdyby tam nebyl. To si hnedka uvidíme na druhém příkladu, když si to vyplním, zadám správně heslo, jo, dám odeslat. Tak teďka to bylo úspěšně odesláno, takže jsem získal tady tohle pole těch všech hodnot a e-mail je nevyplněný, protože on prostě ten zavináč chápe, jakože tam žádná hodnota není. Další věc taková, která se může hodit, tak je překlikávání nějakých skriptů nebo nějakých objektů. Je to tady zadané, asi to otevřu, takovou pokročilejší verzi toho formuláře. Takže toto je pokročilejší verze formuláře, kde je uvedeno políčko, kde je uveden select. A jako ten select je tady připraveno tohleto pole těchto tří hodnot. Jo, takže já si to opět zobrazím. Tak, a toto je podobný případ jako s tím e-mailem, že vlastně já tu první hodnotu chci považovat jako, že to je nevyplněná. Ona tam je z toho důvodu, že se to občas hodí, aby to bylo tímto způsobem uvedeno. A, takže já nastavím, že ta první hodnota prostě neplatí, jako že ta se nebere, jako že byla vyplněná. A to udělám tím, že nastavím, aby se první to skip first, jako aby první přeskakoval. Takže tímto způsobem já si můžu potom i kombinovat ty podmínky. Třeba můžu tady uvést, že v případě, že pohlaví je muž, tak heslo musí mít alespoň tři znaky. V opačném případě to být nemusí, aby to nedělalo problémy. Stejně tak dám podmínku, že heslo nesmí být ABC, řeknu mu zkus nějaké těžší. Tohle to je prostě ta část, kdy si formulář nadefinuju. Teďka se dostanu k té části, kde ho získávám. Můžu zjistit, jestli formulář byl odeslán. V případě, že je tam více tlačítek, můžu zjistit, kterým tlačítkem byl odeslán. Potom ho můžu validovat. V případě úspěšné validace získám tímhletím pole těch hodnot. Vypíšu, tady vidíte další takový nástroj, to je na debugování. To je taková jednotka, kde je přímo funkce na vypsání, abych nemusel psát pre a takové ty. Takže tímhletím se to dá vypsat. A zároveň, ale to vidím až v tom dalším příkladu, zároveň získávám pole, v případě, že nebyla úspěšná validace, tak získávám pole, kde je seznam těch chyb, ke kterým došlo. Takže tady máme takový složitější formulářík, tady bude nějaký select box, který se jmenuje countries, tady musím chybí N, takže to bude chybět tu. Vidíte, že on je o něco složitější, že tam je nějaký vnořený další pole pod tím. To v podstatě způsobí, že se to vykreslí jako takový ten, jak jsou tam ty popisky v tom formuláři. Já to hnedka zobrazím, aby to bylo vidět. Tady je i podmínka na tak, to je ono, jo. Takže takhle, jak to vypadá tady, tak je to vlastně definované tady. Je to podobné. A další věc, která tady je vidět, tak je pravidlo, kdy v případě, že kde tak to je, v případě, že je odkliknuto send, to znamená send je rovno true, tak se
se zobrazí sandbox. V případě se ten sandbox zavře. Je nějaký ID, nějakýho HTML prvku, který vlastně tímto způsobem vypínám a zapínám. V případě, že by ten JavaScript nebyl k dispozici, jo, vyzkouším to tady, tak tak je to automaticky rozbalené, aby se tam člověk dostal. Takže tímto způsobem si vlastně vytvořím kompletní formulář, úplně všechno, co mě napadne, co by tam mohlo být. Usnadí mě to obrovským způsobem práci, protože já vlastně všechno si tak nějak jako programuju pro to, aby mě to vyhovovalo. A někdy se stane, že třeba několik měsíců programu něco, co pak sám nechci používat. Že i hledám cesty, jak se tomu vyhnout. A toto je zrovna taková věc, která mě hodně dobře sedne, protože třeba když dělám nějaký formulář, dělám nějaký web, který má 4 stránky, soused požádá, chce to, a teď by tam chtěl ten kontaktní formulář, a to je vždycky prostě vypisovat se s těma prvkama, potom nějaká ta, prostě taková ta rutina, která mě nikdy nebavila. A tady tímhle způsobem je to strašně jednoduché, prostě tam zadám ty prvky, dám tam nějaký pravidla, dřív jsem nějakou validací kašlal, jsem mu to poslal mailem, ať tam bylo cokoliv, protože se mě s tím nechtělo štvát. Ale teďka si ty pravidla prostě tam dám, samozřejmě je dobrý tam nedávat těch pravidel zase moc, aby to člověka nějakým způsobem neodradilo. Tam se dají dávat pravidla třeba i regulární výraz, protože je to samozřejmě nutné zapsat ten regulární výraz v té podmnožině, kterou zvládá i JavaScript, aby to mohl vyhodnotit i on. Je možné tam zadávat i vlastní skripty, takže je to možné propojit, tak jak jste viděli tady to zaklikávání, zobrazování a zhasínání toho políčka, tak na to můžu nakliknout nějaký třeba e-query nebo něco takového. A prostě tímto způsobem si vytvořím formulář. A to kolečko od toho úvodního vyplnění až po několika kterou validaci, až to vyplivne prostě ten výsledek, tak už nemusím řešit. Prostě já jsem ho jenom nadefinoval a potom jenom si zjistím, jestli to bylo odesláno. Ještě co k tomu? Můžete ukázat, jaký to generuje kód? Ten kód je generovaný. A jako ten JavaScript kód. Ten JavaScript nebo ten? No, spíš ten JavaScript. Já to ukážu tady v tom druhém příkladě. Totiž, já jsem přemýšlel, jakým způsobem tam dát, abych tam měl všechny takové ty serepatičky, jako ty fillboxy nebo fillsety a takové. A to je způsob, jak svázat ruce. Jo. Prostě já bych musel hodně rozšířit tu unitu, aby tohle to všechno uměla. A zároveň bych stále, když bych chtěl něco dělat, tak bych přemýšlel, jak se to v tom dělá a tak dále. A prostě to mně nepřipadá úplně ideální. A já si myslím, že lepší je prostě to použít jakože šablonu. A přesně tak to i funguje, že prostě tady je vidět zobrazení toho formuláře konkrétně na této stránce. Jo. Toto je prostě regulární šablona v PHPčku, kde do konkrétních míst já prostě pouštím ty prvky z toho formuláře, vždycky popisku ovládací prvek. V případě checkboxu samozřejmě je hezčí, když je prvně ovládací prvek a vedle něho popiska a tak dále. Ono to vygeneruje i takové ty blbůstky, jakože vidíte, že já klikám na toto, jo? Že nemusím klikat přímo na ten checkbox. Stejně tak to funguje i samozřejmě zde. Prostě ten formulář je takový, jak ho člověk udělá, když ho sám napíše v HTML a chce se mu s tím štvát. Takže to HTML, jaké z toho vyleze, to je prostě dáno tou šablonou. Ta funkce, která to vygenerovala automaticky, tak tu používám v případě, že mně fakt stačí nějaká tabulka, v které to vyjede, nebo si napíšu vlastní funkci, která to vygeneruje jako nějaký definiční seznam, nebo která to vygeneruje jako
prostě způsob, který preferuju, tak tím se tam generovat. Ono to je jednoduché prostě, přesto se přes ten form se dá iterovat přes for each, takže prostě tímhle tím způsobem velice jednoduše vygeneruju ten formulář a ukážu ten kód toho. Jo, toto je celé vyrendování formuláře do tabulky. Tahle ta funkce v podstatě existuje jako z důvodu, nebo původně jsem to navřel z důvodu ladění, abych, když jsem dělal nějaký formulář, tak abych nemusel kvůli tomu měnit šablonu, abych si to mohl zkoušet, ale v praxi se ukazuje, že prostě v mnoha případech to stačí, prostě takovýhle formulář. Navíc tam jsou, když já zadám nějaké pravidlo, třeba že musí třeba toto pravidlo, pokud já zadám, tak ten prvek, kterého se týká, je o tom pravidlo notifikován, že prostě také pravidlo existuje. A on se zachová tak, že pokud je to pravidlo, že musí být vyplněn, tak automaticky se mu nastaví třída, která ten label obarví zde do červena, nebo jak si to nastavím v kaskádových stylech. Takže tímhle tím způsobem, že se mi ta práce zjednoduší úplně maximálně. Samozřejmě já si můžu, díky tomu, že to vlastně využívá ty NHTML, tak já si můžu každý ten prvek přizpůsobit, jakým způsobem budu chtít, jo. Takže já si můžu vzít ten label do nějaké pomocné proměnné. A to je vlastně jakoby, to je jakoby HTML element, jo. Takže já můžu nastavit třeba, co si dá tak nastavit labelu. No. A tak dále, jo. Tak tam se tam dejte kontrolu. On se dá nastavit třeba read-only. Label. Kontrolu, tak jo. Ale. Jo, takže teďka tady vlastně zobrazím. Tento prvek. I když třeba to read only by byla spíš jako vhodné rozšíření asi pro na té aplikační úrovni. Takže uložíme a prohlídneme se, jak to vypadá. To je ono. Tak, a komu jsem to tak zhruba nastavil? Jo, osobní údaje. Nahoře. Nahoře. Jméno. Jo, ne. Jo, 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 píšu, jo, a nic. Takže prostě to funguje, no. A toto je taková jedna z mnoha prvků toho frameworku, o které si myslím, že ji v podstatě ocení naprosto každý, jo. Vůbec si nedovedu představit, že by byla nějaká situace, kdybych si řekl, ne, to nebudu do toho dát framework, prostě napíšu si ten formulář sám, protože prostě já jsem se tam nadefinoval, to nadefinování je relativně přehledné, jestli se vám to třeba teďka na poprvé nezdá úplně přehledné, tak na tu syntax se dá velice rychle zvyknout, zvlášť když třeba editor napovídá, co to má být. A... Prosím? Ano, ono v podstatě tady to vytvoření toho checkboxu, zase když se podívám na... Jo, tak všechny tady tyhle, to je každý ten checkbox a každý ten prvek je instance objektu. Ale kdybych to tam zapisoval tímto způsobem, což by taky šlo, jo, do toho formulář, název rovná se new a teďka toto, tak je to, taky to jde, ale není to tak hezké. A aby to bylo není to, tím, že to není hezké, tak to není přehledné. Takže to je takové zjednodušení. Takže vlastně já tím vytvářím nový objekt.
Takže i když já to tady vytahuju potom ven, jo, tímto způsobem, tak vlastně toto, tímto jsem přistoupil k objektu. Konkrétně jedná se o, tam je to uloženo, myslím, komponent, tak nějak, ale komponent je, to je protected, takže k tomu takhle nemůžu přistoupit a je tam použitý přístup přes, to je vlastní vůbec tím komponentám, to je přístup přes ten array access a díky němu vlastně se ten objekt chová, jako kdyby to bylo pole, jo? Takže já můžu, ono to je celkem stručné a tady můžu vlastně přistoupit, získat, můžu nějakým způsobem zapsat a tak dále a funguje to jako pole. Můžu odstranit klasicky komponentu, odstraním tak, že prostě napíšu tímto způsobem. Ono by to šlo udělat tak, že bych tu dal třeba form, nějaký remove komponent a tak dále. Ale prostě já jsem zvolil tuto syntax a protože nechci používat, aby jedna věc šla udělat dvěma způsoby zbytečně, tak prostě se tady používá tahle syntax. Ještě, kdy je možný, mohli jste si všimnout, že tady ta komponenta vychází z an object. To je takové udělátko, které má za úkol, je to vlastně taková základní třída úplně všech tříd dalších, nebo téměř všech tříd v tom frameworku a ona z toho, ona přidává nebo rozšiřuje ten jazyk přímo na takové úrovni, že přidá třeba get class, jo. Abych nemusel volat, když chci zjistit třídu u nějakého objektu, abych nemusel volat vlastně funkci, tak to tady mám řešeno jako metodu, jo. Nebo když chci získat, tak získám get reflection, tady se to nějakým způsobem cacheuje, aby se to pokaždé nevytvářelo znovu ten objekt a tím způsobem můžu zkoumat jakýkoliv objekt, který je toho potomkem. Potom je tady funkce, kterou lze rozšířit. Je to něco, jestli znáte z .NET třetí verze C#, tak tam lze rozšířit každou třídu, přidat i nějaký novou metodu, to tady lze taky, akorát ono by to ve stávajícím PHPčku bylo takové trošku škrabání přes ucho a já čekám na jedno klíčové slovo, které přijde v PHP 5.3x a pak to tam bude. A jako co se týče čekání, tak v tom má Nete docela tradici. Je tady ještě další věc, která je velice užitečná, že mám tady get, set, unset, nějaké výchozí nastavení, které způsobí, že se vyhodí výjimka. Takže když mám nějaký objekt a omylem místo má tam být třeba text, jo, a já napíšu test a taková proměna neexistuje, tak klasické PHPčko vyhodí notice. Jo, kdybych tímto způsobem přistoupil k neexistující metodě, nebo kdybych tímto způsobem přistoupil k neexistující takhle statické proměnné, tak je to vyhodí fatální chybu, nebo nějakou recoverable error, nebo tak, což je, jako řekl bych, odpovídající, ale ten notice je teda neodpovídající, protože to je příznak chyby, která se nejhůř hledá. Takže z toho důvodu já tady mám vlastně vytvořeno, že v případě, že něco takového udělám, tak se mi hodí výjimka a já okamžitě vidím, že v tom kódu je chyba. Kdybych chtěl potom nějakým potomku toho n-object používat tady ten overloading, tak ho samozřejmě můžu zapsat, protože toto nejsou finální funkce, takže já si je můžu přepsat a potom ten overloading můžu zprovoznit. Ale v případě, že tam není, tak prostě tohle je způsob, jak se zbavit spousty chyb. Já ještě tady vidíte, že ten kód, který z toho leze, je čistě na tom, jak si to sám, to je prostě připraveno do šablon. A když spěchám, tak si to můžu nechat vygenerovat funkcí, nebo si na to můžu udělat vlastní generátor. Ještě další věc je, jaký z toho leze ten JavaScript. Je to udělané tak, aby to bylo naprosto funkční, dobře rozšířitelné, takže vůbec mi nešlo o to, kde je zdroj tady. Takže mi vůbec nešlo o to, aby z toho vylezl nějaký hezký kód, jo.
vypadá to prostě docela šíleně, ale podstatné je, se tady iterují pořád ty stejné věci, ale podstatné je, že je to možné jakkoliv rozšířit tím způsobem, že já si udělám validaci vždycky na straně PHP, ta je podstatná, a pokud si tak i na validaci na straně skriptu, tam to funguje tak, že on ví, který element, v L bude mít vždycky element, v res bude result, jak to dopadlo, a val bude nějaká hodnota, která se očekává, nebo která naopak nesmí být a tak dále. A prostě tady ta část, která to vyhodnotí, jo, tak ta je na tom jednotlivém prvku a na té jeho validaci, aby si, to si může programátor dopsat. Takže tímto způsobem je možné rozšiřovat i tu validaci na straně JavaScriptu. Takže já si odfajfknu formuláře. Tam je to uděláno takovým způsobem, že je to zase další prvek. Já to mám zatím v jednom souboru, aby se tam líp nahrazovali ty, ale toto je objekt, který se stará o nahrávání souboru. Tady vidíte, že ten objekt je vlastně, že to jsou všechno docela takové jednoduché záležitosti. Tady je nějaká validace, že musí být zadán. Potom nějakým způsobem je to připraveno, že bych tady udělal validaci na maximální velikost nebo mimtype, ale asi to nebude tak jednoduché, protože se mně nepodařilo zatím udělat úplně spolehlivý způsob, někdy to padne ten server, když je něco moc velkého. A tady je přímo daná metoda move a isOK. isOK mi řekne, že jo, že ten soubor je v pořádku, move si ho můžu přesunout, a je tady ještě taková pomůcka, že v případě, že to je obrázek, tak můžu zjistit jeho rozměry, čímž se dá taky vlastně de facto zjistit, jestli to vůbec obrázek je v případě přípon nebo formátu, které tady tato funkce podporuje. Máte k tomu ještě nějaký dotaz? Jo, to jsem taky chtěl říct. Je to vyřešeno takovým způsobem, že já tady mám nějakou funkci nebo nějakou metodu, která zjistí chyby a v případě, že to pole těch chyb obsahuje nějaký prvky, tak to vypíše, opravte chyby a vyrendruje to ty chyby. Ale já si můžu tady dát jméno toho nějakého konkrétního prvku, třeba name, jo, a tím zjistím seznam chyb, které se vztahují k tomu jednomu konkrétnímu prvku. Tam je potřeba říct, že ty podmínky, co tady jsou vytvořené, tak vlastně nemůžou být vždycky připojeny jako tak, že bych vzal prvek a k němu dal nějaké podmínky a tak dále. Protože já můžu vytvářet podmínky složité struktury podmínek a ten prvek bude figurovat za předpokladu, že se splní nějaké další podmínky. Takže to je vlastně takový sumář, kde zjistím všechny chyby, které byly u toho nalezeny. Takže asi můžu tady opět se vrátit k té šabloně a tady třeba do místa pod ten kontrol bych si mohl dát vypsat pole těch, co přísluší k tomu konkrétnímu ovládacímu prvku. Takže tímhletím standardním voláním získám, pokud je to bez parametrů, získám všechny a v případě, že tam dám parametry, tak zjistím chyby, které jsou vztažené k tomu prvku. Podobným způsobem funguje i to, jestli je odesláno, tak v případě, že mám víc tlačítek, tak můžu uvést třeba jméno tlačítka a dozvím se, jestli to bylo odesláno tímto konkrétním tlačítkem. Je to vše. Tady z ohledně toho těch podmíněných rozhodujících, že není nějaká máza třeba před nějaká vlastně
Je třeba příklad, když by se někdo přihlašoval a zadal by neplatné uživatelské, ne neplatné, ale jméno, které neexistuje, jo? Dá se to udělat, toto už je taková jako business logika, to, to i... No, to, jsou, to je ta formální platnost, ale může být, že to neexistuje, že třeba může zadal neplatné heslo, které je formálně platné, ale ten uživatel takové heslo nemá. Tak v takovém případě je úplně nejjednodušší, když já si provedu vlastní ověření, tak v případě, že zjistím, že došlo tady k téhleté, k tomuto nedostatku, tak si tu chybu do toho formuláře add error přidám, jo? Dám tady jméno toho prvku, name a text té chyby. Čímž pádem se mě to projeví v seznamu chyb pro ten konkrétní prvek a zároveň v tom globálním seznamu, abych to mohl vypsat. Já si totiž nemyslím, jak už jsem říkal předtím, že je nějak rozumné vytvářet nějaké třídy pro validátory, protože v tom postrádám smysl. Když budu chtít tady tímto způsobem validovat, tak je to součást nějakého toho procesu, nějaké té business logiky a nevidím důvod, proč si na to vytvářet další třídu. Prostě já si to ověřím, já si tady udělám nějaký test, podívám se do databáze, nějaký select, zjistím, že není, když není, přidám chybu. Tím pádem, když se pak zeptám, jestli je validní i svalid, tak on mi řekne, že ne. I když je to na základě mé chyby. Takže je to všechno. Dá se, je to to generování toho JavaScriptu se volá při tady, dřív jsem to měl tak, že to bylo extra, jo, že aby se ten JavaScript vypnul, tak aby se vygeneroval, tak jsem musel zavolat funkci, která ho vygeneruje a nakonec, jako dá se to změnit, jo. Prostě nenašel jsem důvod, proč bych ho tam negeneroval, ale jako to je prostě věc, kterou dělám podle potřeb, jo? Takže prostě, nebo dá se toho zeditovat v kóde, když to tam nebude, je to celkově ta knihovna úplně ze vším všudy, má 35 kilo, jo? Včetně naprosto všech, ono tady těch komentářů moc není, ale jo, občas i jo. A celé to má včetně těch validací a tak dále 35 kg, takže je to takové nic, jo, proti nějakým kolika 8 megabajtovým těm. Ano. Takto, do toho formuláře se to dá vložit tím stejným způsobem, jak tady asi nalistuji nějakou tu funkci, která do formuláře přidává nějaký prvek, jo. Takže ona vytvoří ten objekt a ten objekt prostě normálně do toho formuláře přidá. Jako představte si, že tady není napsané list, ale tady je form, jo. Takže já ho tímto způsobem normálně do něho vložím pod nějakým jménem a tím pádem ten prvek tam je. No a jak naprogramovat ten prvek, tak to je nejjednodušší se prostě odpíchnout od nějakých existujících prvků a prostě třeba ten text item zmodifikovat. On může mít i, protože to je stromová struktura těch komponent, tak já můžu prostě vytvořit jenom komponentu, která nebude nic jiného, než že bude mít potřebou tři ty text item a jediné, co bude, o co se stará, tak bude řešit validaci a bude řešit rozdělení parametrů pro ně a naopak zase získání parametrů zpátky. Můžete dát představu, že to máte na ty zkratky a pak tam bude obecná metoda jenom pát a přidá se tam new formulář nějaký a přidá se normálně už na úrovni toho souboru, na to, že prostě instalace tý tří. Tak která se běží, nepoužívá nějaká extra třída, tak se tam prostě vytvoří účet. A to teda budu muset dávat do toho druhé třídy form. Já tomu asi nerozumím. Myslím, že jsem taky udělal třeba druhý form.
tomu Big Formu to třeba hodně má ještě nížinou nějakou druhou, která si zaregistruje nějaký nový typ, a potom už právě možnuje takhle hodně přidávat i těma metodami, jako je to ex, text a tak. Jo, že by se tam, no jasně, a to je právě ta věc, ta PHP 5.3x. Jako je to tam přímo připraveno tady na toto, abych si prostě přidal tu další add něco metodu a jako je to limit PHPčka, jo, prostě. A když ta přidání je náročná, tak něco se můžu změnit. Můžu si tu instanci vytvořit spolu. No, změnit ty nemůžeš, a ty si můžeš vytvořit novou. Jo, ne, je příjemné změnit. No to je jednoduché, ty prostě, ty si odchytneš přes call volání třídy, co není. No. Jo, jako že by to... Když to add text, kdyby tam jsou add, odzávět new text, když tam se to vytíří text. Jasně, ale já to můžu napsat, takhle, jo, že vrátím se a dám form.prvek rovná se new a my item něco, jo, a tím pádem tam je. Přes tu metodu je to hezčí, no, ale jako to jsou, ono taky jde o to, že prostě stejně jsem v životě nepotřeboval přijat další prvek. A jelikož to stejně nikdo jiný nepoužívá, což nechápu proč, tak už to opustíme. Tak formuláře pošlem pryč. No kromě formulářů, co ještě Nete řeší, tak jsou to takové ty základní věci, s kterými se člověk setkává prakticky při jakékoliv už jednoduché aplikaci, to znamená sejšny. Já jsem tam použil takový hodně chytrý způsob, jak to dělat, a pak, když vyšel Zend Framework, tak jsem zjistil, že oni používají skoro úplně to stejné. Prostě je tam... Ale já to mám hezčí, ale je to menší. A tak vůbec. A je to prostě ten princip, že existuje statická jedna třída, která se stará o stejně jako celé. Je statickou třídou, myslím třídu, kterou není možné vytvářet objekty, protože stejně tak jako v PHP vlastně sejšna může být jenom jedna aktivní, tak to představuje tady tahle ta třída. A já si z této třídy vždycky vezmu jeden jmenný prostor a s tím jmenným prostorem potom operuju, jako kdyby to bylo pole. Ono je to objekt, ale prostě přistupuju k jeho proměnným a tímhle tím způsobem vlastně se to ukládá automaticky do sejšny. Co je tam důležité, takže se dá pro každý ten prvek zvlášť nastavit jeho doba platnosti. A dál se tam na té globální úrovni se tam dá řešit takové nějaké zabezpečovací metody, jako třeba přidat do sejšny ověření podle nějaké identifikace toho browseru a tak dále. Jo. Ale s tím je potřeba vždycky zacházet opatrně, protože to může mít někdy i falešné poplachy a nemusí to být pravda. Takže to možná ani tady nebudu nějak ukazovat, ono to není takhle samostatně zajímavé. Další věc jsou vlastně přístup k HTTP. V případě, že budu používat tu application, ten kontroler, tak tam samozřejmě taky používám metody pro přístup k HTTP hlavičkám, HTTP requestu i HTTP response, ale já je můžu používat i samostatně, jo? Takže já v případě, že si, je to něco jako u těch formulářů, prostě zase existuje třída, která je na ostatních třídách nezávislá, takže ne, to jsou sejšní. O čem jsem to mluvil? Jo.
Jo, a to je zase prostě statická třída, pomocí které, která mě zabezpečí to, že někdo, když je nastaveno třeba slashování, tak to odstraní, vrátí mě nějaké takové šikovné metody na vrácení, metody, schémata a tak dále. To jsou prostě všechno věci, které člověk může získat přes globální pole server, ale je to takové, je to, když máte ten objektový kód jako celek, a teď tam někdo přistoupí prostě do toho server, tak je to jako pěst na oko, jo? Takže toto je vlastně takový obalový materiál. Plus to má i některé věci navíc, jo? Třeba získat post, jo? Je taková ošklivá věc, by si musel napsat, tak prostě na to nějaká metoda. Jo? Hlavičky se nějakým způsobem, v případě, že je k dispozici Apache, tak se to veme přes tuhle funkci, v opačném případě se to vezme přes ten Apache request headers, jinak se to prostě vezme z toho serveru a tak dále. Takže je to takové zapouzdření kompletního HTTP požadavku. Je tady i věc třeba detekce jazyka, jo? To je zase, že ta hlavička je celkem jednoduchá, ale naprogramovat to pokaždé, když chci detekovat jazyk, se člověku nechce. Ten regulární výraz není úplně intuitivní, takže je to zase tady zapouzdřeno do nějaké funkce. Jo. Takže toto je taková statická třída, kde já si získávám. Nebo třeba dekodování URL, abych odstranil. V URL můžou být znaky jako, jak to je takové, procento a dvě čísla, a to je potřeba dekodovat, protože vlastně, když to tam je nebo není, tak to URL je furt to stejné. A když já chci porovnat dvě URL, tak prostě musím tyhle ty věci dekodovat. Kdybych použil klasickou funkci, která to dekoduje, tak ona mě bude dekodovat i znaky, u kterých to nechci, jako je třeba otazník, lomítko, u kterých to přímo to RFCčko zakazuje dekodovat, takže prostě na to mám nějakou funkci. No a pak je tady funkce, která umí celkem rychle, i když ona zvědá dlouhá, ale umí velice rychle porovnat, jestli dvě URL jsou ekvivalentní. Ekvivalentní znamená, že část server nebo ta doména může se lišit ve velkých malých znacích, cesta se nesmí lišit, potom je otazník, potom jsou parametry, ty musí být stejné, ale můžou být v libovolném pořadí a tak dále. Jo. A tímhle tím způsobem já to rozeznám. Jo, a toto je funkce. Na odstraňování těch... Stejně tak je prostě zapouzdřena odpověď serveru. Co potřebuju, když dělám takový serveru, tak potřebuju, když posílám potřebuju nastavit kód, který má být odeslán, potřebuju nastavit nějakou hlavičku. Zde jsem měl zapouzdření na hlavičky, protože dřív byla v PHP chyba, že v hlavičce bylo možné něco podstrčit, ale než ne to vyšlo, tak to stačili opravit z PHPčku. Potom, když si do HTTP hlavičky dá třeba datum, tak PHPčko nezná prostě nějaký jednoduchý způsob, jak to musím použít tady tuhle tu šílenost. Takže zase se... Už? No. Jo. Ale to tam není dlouho, co? Jsi dobrá pohodlnost. Ono tam něco takového je, ale problém je v tom, že jestli to není to R-ko, jo, že tady na konci musí být GMT a tam je nějaká taková, která to generuje stejně, ale vrátí tam třeba to plus nebo minus hodinu a to tam být nesmí, no, takže... Nebo expiraci, když chci nastavit, jo, když si zapnout kompresi, protože PHPčko taky není nikdy úplně. No a toto je zase taková jako migrace, když já tam ještě nějakou hlavičku tady jednu z, teda návratový kód tady jednu z těchto, tak prostě v případě, že ten ta odpověď nemá nějakých 500 znaků, tak on to Explorer nezobrazí ustále. Takže já tady
já tady mám takovou funkci, která to natáhne. Vymyšlené tak, že když je ta komprese, on tam dává jenom prázdné znaky, jo. Ale když mám zvnutou kompresi a dal bych tam 500 mezer, tak se mi to zkomprimuje do nějakých 3 bajtů a je to o ničem. Takže je to prostě vyřešeno tím způsobem, že se pomocí generátoru národních čísel ty 4 bílé znaky prostě tak promíchají, aby to těch 500 znaků udělalo. A tak dále. Takže to je zase taková, prostě, to je věc, která se dá použít naprosto samostatně, když nepoužiju vůbec nic frameworku, tak prostě tohle to se hodí. Tak. A asi se dostanu, ještě tady vidím save stream, to je na bezpečné ukládání souboru, to už jsem o tom kdysi dávno psal na blogu. To je taky takový problém, který v PHPčku není úplně intuitivně řešitelný a je na to potřeba nějakým způsobem chytře. Tak a já se asi dostávám konečně k tomu kontroleru. Já se tam projedu. Takže k té architektuře, jak to vlastně celé funguje. Já jsem zmínil o tom, že tady jsou ty komponenty. Ta komponenta je v podstatě základní stavební prvek věcí, s kterými se dál potom tady operuje. Ta komponenta je charakteristická tím, že každá komponenta může obsahovat další komponenty. Je tam nějaká validační funkce, že v okamžiku, kdy do komponenty přidám potomka, tak on se prvně zeptá, to je ta zjednodušená verze pro ty formuláře. On se zeptá toho rodiče, jestli ho přijme, toho potomka, jestli přijme rodiče, takže se vytvoří vždycky nějaký prostě platný strom. Nemá to vůbec nic společného jako s ovládacíma prvkama, tak jak jsou v HTML, protože třeba to jste viděli tady na těch formulářích, že já jsem si nadefinoval logickou strukturu, že formulář obsahuje tyto prvky, když si vytvořím ten hypotetický prvek na datum, tak logicky mám jeden prvek, který má 3 prvky a tak dále. Ale jakým způsobem to bude zobrazeno v tom HTML, to s tím nám vůbec nic společného, to je věc šablony, takže v tomto je to něco jiného, než se chápe jako komponenta třeba v Prádu nebo dotnet, i když tam oni tomu říkají spíš kontrol, ne? Jako tady těm, ale to je jedno. Takže je tady komponenta. No, já jsem si říkal, že tady bude 5, za celý den 5 předvedení, jak vytvořit podle zadání něco zapsání do databáze a tak. Takže zkusím něco jiného ukázat. A vzal jsem si jeden web, který běží kompletně, který je prostě kompletně na nete postavený, a to je Taxi.info. A já jsem se ho synka přinesl a tady na tom vám ukážu, jak je to vyrobené. Takže toto je adresář, toto je celé, jak to vidíte, to je ten web. Já tady zruším ten prv, ať to není vidět. Je tady nějaký adresář, který se jmenuje data, on se jmenuje data, protože to bylo na českém hostingu a tam mají napevno data. Ale mělo by se to asi jmenovat aplikace nebo něco takového. Toto jsou jednotlivé subdomény, download, forum, www, xml.rpc server. Tady download, forum a xml.rpc server nás nezajímá. Pryč s tím. Takže zajímá nás www, což je vlastně ten, jak se tomu říká, ten dokument root, kde člověk přijde. Takže tady je samozřejmě nějaký soubor robots, prázdný, ten by tam měl být vždycky. Potom nějaký kaskádový styl, nějaký obrázky, javascripty a tak dále. A je tady takový unifikovaný soubor HT a CS, kde řeším to, aby byla správně nastavená VVVčko, což, jelikož teď jsem to je ono, tam to řeší jinak, takže to můžu taky udělat. A v podstatě jediné, co je potřeba, tak když se přistoupí na něco, co není ani soubor, ani adresář,
tak jdu na kontrolér. Kontrolér v tomto případě index PHP. Mohl bych to nazvat jinak, ale když by ten index PHP by tam vždycky měl být, a je ideální to tímto způsobem spojit. Můžete vidět, že nepřidávám tomu žádný parametr, protože přidávání jakýchkoliv parametrů naruší tu strukturu těch parametrů. Je to zbytečné, jo? Protože já vlastně ten požadavek si potom zjistím přes ten HTTP request a zjistím přesně, o co šlo. Tady si nadefinuji nějaké dvě cesty. To jsou, když bych si je nadefinoval, tak oni se detekují automaticky, ale jako lepší, než se spolehat na automatiku, je prostě tady tuhle tu cestu zadat, takže toto je absolutní file systémová cesta k www.čku, která teď zpětně ani nevím, jestli je vůbec něčemu potřeba. Ale každopádně je tady základní adresář, kde je umístěný ten web. To znamená, kdyby to bylo třeba na www.example.com/dgx/něco, tak to dám tímto způsobem. Toto je vlastně cesta k tomu kontroleru. Teď jediné, co udělám, tak je, že si nainkluduju svoji aplikaci. Toto řešení má výhodu, že tam můžu mít několik webů, třeba já tam mám takhle vyřešený download a tady tenhle ten hlavní www. A oni vždycky prostě si nainkludujou aplikaci a spustí se. Toto je celý kompletní kontroler. Já jenom, mě by fakt zajímalo, já se podívám, jestli to fakt někde používám. Spíš pro zajímavost. No, už to hledám. Tam je nějaká velká... Jo, jasně, protože tam vlastně taxi, když tam někdo zhrá obrázek, který je uložený na tom lokál hostu, tak ono si zjistí fyzické rozměry toho obrázku, takže se to tam, takže je to užitečné. Ale všimněte si, že jsem vlastně definoval jenom dvě věci, z toho jedna si zjistila automaticky, takže jsem jenom určil, kde to leží nějakým adresáři. A teďka vlastně se nalouduje tahle aplikace. Jo? Tahle aplikace si definuje nějaké další věci, víceméně opět, kde sama leží, plus od toho se odvíjí nějaká další adresářová struktura. Co je podstatné, takže já už jsem to taky někdy zmiňoval na blogu, že neklade naprosto žádné požadavky na to, jakým způsobem bude co kde uloženo. Je dobré nějakou strukturu dodržovat. A já se snažím sám nějakou strukturu dodržovat, ale nechci nikomu žádnou strukturu diktovat, takže na každém je, jak se to použije. Navíc u některých hostingů jsou jiné možnosti a není možné tam takovou strukturu vytvořit. Takže prostě tady to funguje tím způsobem, že ta struktura je naprosto libovolná. Stejně tak, i když se podíváte, já tady používám ten systém, že nemám žádné cesty. Mohl bych používat cesty pro nějaký ty načítání nějakých souborů, ale nepoužívám to. Všechno se načítá samotným způsobem, že se to prostě projde ten adresář, nebo mnou specifikované adresáře se projdou. Zjistí se, kde jsou které třídy uložené. Takže není ani žádný omezení na tom, jak nazvu soubor třeba s nějakou třídou, nebo jestli udělám takovou věc, že budu každý soubor ukládat, každou třídu ukládat do jednoho souboru, nebo jestli udělám takovou věc, že tady do jednoho souboru prostě těch tříd udělám, uložím jednu, druhou, třetí, jo, je to úplně jedno. Ono se to projde, uloží se to do cache tady do tohoto souboru a on na základě toho ví, kde to je. Já když tu cache smažu, tak když dám reload, tak to bude trošičku díl trvat, protože on si to projde a tak šup a je to tady vytvořené zpátky, jo, ten soubor. To je prostě ten autoloading. Zase je to věc, která není potřeba používat. Aby se to nepoužíval, tak stačí na tu jedinou věc, že prostě si každou funkci na začátku prostě dám include a tím pádem se to nevyužije. Ono za určitých okolností to třeba použít nejde, jo. Kdybych tam měl Zend framework a chtěl bych
tímto způsobem prolézt celý Zen framework a zanalyzovat všechny soubory, tak to bude trvat, tak ten 30-sekundový běžný timeout, ten to nebude stačit. Jo. Takže já si to používám pouze na své soubory, no a výhoda je ta, že když prostě já dám příklad tady v té aplikaci, se tady si načtem nějaký, já třeba tuhle tu třídu přejmenuju na tak, jo, dám reload a on zařve, ha, že to tam není. Já prostě smažu cache, tak on si to zanalyzuje, překloustá a je tam. Přejmenuju zpátky. Jo, a zase není. Takže to je k té struktuře. Ta struktura záleží na mých vlastních preferencích. Mně se třeba hodně nelíbí způsob těch dlouhých názvů, takové to suplování těch jmenných prostorů, které používá Zen. Mám radši popisnější, kratší názvy. Takže někdo zase mu vyhovuje ta zendová struktura. Takže každý si může používat, jaký způsob chce. A pokud se nechce zatěžovat cestama, tak prostě využije tento univerzální autolad. Takže mám tady nějakou strukturu, kde je tady adresář s cache, tady je složka, kde jsou nějaké taxy, DB a takové FSHL, takové různé knihovny. Opět, když budu potřebovat použít taxy nebo cokoliv, není důležité, v jakým je to souboru uložené, on si to prostě sám načte. Toto je log, tady se ukládají chyby, ke kterým došlo. Toto je vlastně složka, kde je nete. Tady mám šablony. A toto je XML RPC, to je, myslím, z píru vzané na ten XML RPC server. Takže toto je, a tady jsou databázové soubory, v kterých je všechno uložené. Takže postoupím dál, když se podíváte, nebo když se vrátím zpět k té knihovně, kde to bylo, no tady. Tak tady šlo o to, že jsem nainkludoval svoji aplikaci, to je můj kód, a pak jsem ji spustil. Když se podíváme do té aplikace, tak tady vidíte, že u té aplikace jsem udělal to, že jsem si nastavil nějaký router. U toho se zastavím. Když jsem se bavil o té architektuře, o tom, že se tu používají komponenty, tak to je taková jako, to není nic zvláštního, ale cena zvláštní na nete a myslím si, že nemá to žádný jiný framework nebo architekturu, tak to je dvoucestný router. Ten router nefunguje jenom jako způsob, který mě z nějakého requestu nebo z nějakého požadavku HTTP vygeneruje nějaký tohle to udělá tato třída, tuto akci a tak dále. Ale on funguje i obráceně, že z této akce a z této třídy mi zpátky vrátí URL a dělá to ten týž jeden router. A není potřeba na to dělat žádné další definice, prostě pokud si použiju takový ten klasický, kde zadávám cestu, on se přepisuje, tak on to prostě umí oběma směry. A to je v podstatě úplně základní bod celého systému, že já se v okamžiku, když začnu používat tady ten kontroler, to N-application, tak v tu chvíli se vlastně zcela odstraním nebo přestávám vnímat nějaké HTTP, nějaký požadavek, protože mě zajímá ten požadavek, na který jsem se přeroutoval. Ten je uložený v objektu, který je třídy nRequest a tam je vlastně řečeno, že chci, aby tento požadavek splnila tato třída, aby provedla tuto akci a dává mi k tomu určité parametry. Ta třída je zavolána, ona něco provede, a třeba ty své vlastní parametry změní. Třeba se validuje, zjistí, že ten jeden parametr byl zadaný špatně. A v případě, že ten parametr byl zadaný špatně, tak se ten parametr upraví a přesměruje se zase na sebe. Přijde na řadu ten router, který zpětně odvodí URL a na to se přesměruje. V praxi to funguje tak, že já mám tady vytvořený vlastní router. Já vám ukážu ještě router, který jsem dělal, aby to bylo podobné, jako jsou ty routery, které znáte ze Zendu nebo z Ruby a tak dále, že přidávám určité cesty a
výsledkem té cesty v případě, že platí, tak je nějaká třída. Je to udělané tak, že je to zadané jakoby regulární výraz, když se na to podíváte. A on říká, první parametr je lang a ten může nabývat pouze tedy tyhle ty čtyři hodnoty. Pak druhý parametr je file a pak to končí tečka .txt. Jo? Toto je prostě maska. Maska, na základě které se to vyhodnotí. Aby to fungovalo rychle, nebo co nejrychleji, tak on si tady tyhle ty masky, oni jsou navrženy tak, aby on si je přetransformoval do obyčejného regulárního výrazu. A ten podle toho regulárního výrazu to porovná. Porovnávání regulárních výrazů je v tomto případě úplně nejrychlejší způsob, jak se to dá řešit. Takže já jsem to popsal tímto způsobem, navíc vidíte, že tady může být, tady je třeba ten otazník, to znamená, že zde bude uveden bookmark, nebo zde nebude uvedeno nic, jo. A je to volitelný parametr. Zároveň to řeší takové věci, že v případě, že je na konci samostatné lomítko, tak on akceptuje i tu variantu bez lomítka, ale když se pojede tou opačnou cestou, kdy on vlastně vytváří k tomu vnitřnímu požadavku zpátky to URL, tak to vytvoří tak, jak je to zadáno tady, tady s tím lomítkem. Což má takový jako docela podstatný důsledek, že já můžu být velmi benevolentní v tom, co přijímám, ale vždycky ke všemu vygeneruji jedno kanonické URL. Takže já přijmu jakoukoliv adresu, třeba i udělám si router, který je zpětně kompatibilní. Dřív jsem měl nějaký web, tam fungovaly takové adresy, přešel jsem jinam, předělal jsem to, chtěl jsem ty URL jinak, tak já vlastně ten router rozšířím na té straně, co přijímá, ten trichtýř rozšířím, aby přijímal ty staré adresy, aby z nich vyrobil ten můj request unifikovaný, aby přijímal ty nové adresy. A co se stane? Vznikne určitý request a on z toho requestu zpětně vyrobí to URL a teď přichází na řadu to porovnání, které jste viděli v tom předchozím unitu HTTP request, kdy on porovná, jestli ty dvě URL jsou stejné. Ne fyzicky, ale jestli podle RFCčka se dají považovat za shodné. A v případě, že ne, tak provede přesměrování na to správné URL. Takže vlastně dá se říct, že důsledkem toho je, že ať už chcete nebo ne, tak tvoříte weby, které jsou zcela udělané podle SEO, předpokladu a tak dále, že vy si vlastně, i když si rozšiřujete, i když si upravíte web, změníte si URL a tak dále, tak automaticky to funguje tak, že vždycky, pokud to není tak kanonická forma, tak on to automaticky přesměruje na tu kanonickou. Samozřejmě jsou tam nějaké výjimky, kdy v případě, že je odeslán formulář, tak se samozřejmě nepřesměrovává, jo? Nebo další případy, ale pro obyčejné prohlížení je to uděláno takto. Pak tady mám simple router. Simple router je velmi jednoduchá třída, to je všechno. Jo? Když se podíváte, ta třída se skládá ze dvou metod. Route, ta z toho vstupu vytvoří ten můj požadavek, ten interní nete požadavek, a firma a metoda vygenerování URI, která z toho interního požadavku vytvoří zpátky to URL. Já jsem si pro Texi musel naprogramovat trošku složitější router, žádný tady z těchto nevyhovoval, a to z toho důvodu, že jednak z historických důvodů chci zachovat nějakou kompatibilitu. Dřív jsem uváděl třeba, že jazyk může být CZ, teďka používám CS, a tak dále. Takže já jsem si vytvořil takovou routeru, která mě v případě, že jazyk není definovaný, tak se bere z hlavičky. A prostě toto je taková funkce, takový trichtýř na jejím konci úplně dole. On je poměrně dlouhý, protože je tam spousta možností. A úplně dole mě udělá factory page, vyrobí se prostě řešení. Vyrobí se, ono je to tady nazváno page, já už jsem to přijmenoval trošku jinak, ale toto je ta interní jednotka požadavků na stránku. A já můžu udělat tu věc, že když se podívám na to, jak to funguje tady ten web, jo, tak prostě já si tady klikám. Já nevím, vidíte tady to URL nahoře, co tam je? Já tady mám takovou lupičku. Ne,
právě. Tak. Tak. Jo, a já prostě to mám vyřešené tak, že když si proklikávám tím webem, tak to nějakým takovýmhle způsobem funguje. Jsou tady naprosto special stránky, jako třeba tady tahleta, jo, kde je nějaký formulář, můžu si vytvořit bookmark, ten se akceptuje. To jsou všechny ty možnosti. Zároveň to, jak jsem říkal, se tady detekuje jazyk, takže když já třeba přistoupím na tu stránku bez jazyka, tak on je podle nastavení prohlížeče přesměrován na tu správnou. Ono k tomu přesměrování došlo, jenom to prostě ten Explorer má tendenci neukázat hnedka. Takže toto je takhle je to udělané tak, jak jsem si to přál. Ale pro rychlé ladění nebo prostě pro běžnou práci já tady použiju ten Simple Router, což je vlastně výchozí router, jo? Který nedělá nic jiného, než že prostě používá tu klasický způsob. Když nemám možnost HTACS, když prostě musím přistupovat normálně, takže já to otevřu a teď si dívejte, jo. Šup, a je to tady v tomhletom. A celý web prostě teďka pospojovaný úplně jinýma URL-a. Funguje to tak, jak to fungovalo předtím, úplně to stejný. Ale prostě celý web, když se podíváte, jaký URL-a jsou dole vygenerovány, tak to jsou pro sebe URL-a, tak, že jsem si jenom přehodil router. Ten router to bylo 20 řádků kódu, jo, ten složitější router byl dlouhej, ale jenom z důvodu, že jsem tam řešil nějaké zpětné kompatibility. Ten router je pár řádků kódu, já změním pár řádků kódu a mě se změní URL v úplně celém webu a je konzistentní. A všechny URL, které platily dřív, když si třeba rozšířím ten trichtýř, tak se mi prostě automaticky 301 přesměrovávají na to nové URL. Docela mě mrzí, teďka jsem předělával doménu na svém webu na dgx.cz a je škoda, že tam tohle nemám, protože by to bylo daleko jednodušší. Takže princip je takový, že HTTP požadavek, ten se obousměrným routerem předělá na interní NT požadavek, jemuž se vyhoví a kdykoliv je potřeba zase přejít na jiný NT požadavek, tak se k tomu vygeneruje URL. Já už teďka se můžu podívat rovnou na takové ty věci, jako jsou šablony. Toto je v podstatě ty kontrolery a tak. Dá se říct, že to je taková klasika. Jo? Prostě já si tady vytvářím nějaké stránky, vždycky tady vytvořím že to vyhoví nějaký akci a tak dále. Je tady jedna taková celkem zajímavá věc. Každý ten kontroler, ale i každá ta komponenta má určité parametry, kterým říkám kontext. A to jsou parametry, s kterými je v podstatě natažena. Ty parametry získává tyhle ty parametry takhle. Já si vytvořím nějakou stránku. Vytvořím si nějakou stránku, třeba na e-shopu, a toto je úvodní stránka. Je tady nějaká hlavička, je tady nějaký boční panel a je tady nějaký text. Teďka chci vytvořit stránku, kde nabídnu nějaký katalog produktů. Ta stránka je v podstatě strašně podobná tady v této stránce, takže já si mu prostě zdědím. Vidím si novou stránku. A jediné, co udělám, takže tuhle část šablony, já si ji pojmenuju tady, abych ji tady mohl vyjmout a nahradím ji tím, že se zobrazí kategorie. Zároveň s tím získává jednu kontextovou proměnu, a to je třeba ID kategorie. Potom, že si odklíknu produkt, tím už se dostávám další stránku, která je vlastně úplně stejná jak ta předtím. Opět používá ID kategorii, co zdědí. Díky tomu se v tom levém
pruhu vysvítí správná kategorie a tady se zobrazí zboží. Nějaký... Ne, tak. Nevím, kdo by to kupoval. A teď získá to další ID produkt. Kdybych chtěl k tomu zobrazovat nebo editovat formuláře, zase zjedím, a ta třetí by měla vlastně ID katek, ID produkt a nějaké další ID. Já když tady se rozhodnu, že udělám odkaz na nějaký jiný produkt, tak já do toho odkazu fyzicky, třeba v té šabloně, zapíšu, že chci jít na produkt, který má jiné ID. A mně se automaticky přenesou i ty ostatní parametry, které získá, já musím uvádět. To je strašný oprus ve všech frameworkcích, když vytvářím odkaz někam do formuláře, třeba editou nějaké formuláře, a musím myslet na to, abych přenášel ty všechny ID, a pak až je to všechno hotové, tak dojde někdo a řekne, hele, uděláme multijazykové verze a bude tady ID lang. To znamená, všechny odkazy, co existují, budou muset přinášet ještě aktuálně nastavený jazyk. Celý web by se změnil. U mě se nezmění nic, jenom přidám tady do té nejvyšší, tady novou kontextovou proměnu, ona automaticky se promítne všude. Takže já, když tady dám, tady z nějakého toho komentáře, dám odkaz sem, tak já nemusím předávat jediný parametr. Protože já tady mám určitou sérii parametrů, tady mám určitou sérii parametrů, něco menší, a všechny ty, co jsou stejné, se automaticky přenesou. Takže já nepředávám tady žádný parametr, vrátím ze zpět, vrátím se na ten správný produkt. Když tady si vymyslí, že se přidá ještě nějaký další ID, tak opět prostě nemusím nic mít na webu, prostě tady si přidám nějaký parametr, nebo když ho zruším, tak ho zruším. Když se ví, jak funguje ten router, ten parametr toho jazyka může být přenášen třeba jako první součást, ne, jako subdoména, jo? Nějaký shop.cz. Pak se rozhodnu, že to nebude tak, že to není úplně dobré, že to bude shop.cz/cs/produkt a tak dále. Celá změna toho shopu, aby fungoval tím tajným způsobem, znamená v podstatě úprava dvou řádků v tom routeru. A v tu chvíli, v ten okamžik při dalším requestu, prostě celý shop, všechny URL jsou generovány jinak. Takže největší sila tohoto frameworku spočívá v tom, že ne, že rychle vytvoří nějaký, to vytvoří taky, a to vytvoří relativně všude. Ale tím, že když dojde k jakékoliv změně, tak já nemusím nikam dál zasahovat. Takže v případě, že se tady definuje nějaký kontextový parametr, tak ve všech změních ten kontextový parametr se automaticky přenáší sám. Kromě případů, kdy já si ho tady samozřejmě natvrdo řeknu, hele, nepřenášej, jo. Kdy nechci, když tady bude odkaz, když tady bude odkaz na anglickou verzi téhož produktu, tak já dám odkaz, který uvedu jenom, že ID lang bude třeba N. Jo. Takže on vygeneruje odkaz, který půjde na anglickou verzi podle toho URL, který zrovna teď používám, a půjde na produkt, který má tady to ID a tady to katek. Já musím to znovu opisovat, takže tím pádem na to nemůžu zapomenout, že bych to tam napsal. Je to vidět třeba, když se mrknu do těch šablon. Já tady používám, nebo ještě jinak, já tady používám i takový trik, že když otevřu nějakou stránku, takhle, otevřu nějakou stránku a třeba tady ten produkt zjistím, že to není platné, tak já to změním třeba na nějaký výchozí produkt a zavolám, až se provede kanonalizace, prostě až se přesměruje na ten kontext, který jsem právě vytvořil. Prostě já se dostanu na, nemusím zadávat žádné URL, nikdy nezadávám žádné URL, vždycky zadávám jenom v rámci toho interního. A ty URL se vždycky vyloží. Je to mnohem jednodušší. Udělal jsem si takové udělátko, abych to mohl používat v šablonách. Takže když vezmu třeba nějakou layoutovou šablonu, jo, to je klasická šablona, kde jsou prostě ty placeholdery, tak prostě když on najde odkaz tady v této formě, tak to chápe, že přecházím na view, že přechází na kontrolu view a že mu předávám page homepage. Jo? A to je přesně tady to místo, které na webu
tenhle zavřem. To je přesně tady tento odkaz, jo. A já si vrátím zpátky ten kontroler, ať to vidíme líp. Jo, a tady součástí toho odkazu je i nějaká aktuální jazyková verze, jo, na které jsem. Ale když já tady dám, že prostě přicházím na homepage, tak nemusím uvádět, že to bude homepage na jazyku N. Protože prostě jazyk, angličtina je, když se podívám do bay, do tady, tak tady je prostě definováno lang, to je v té base page, a view page je tady, a to je tady někde, a to je potomek wiki page, a wiki page je potomek base page. Takže kromě toho, že se mi přináší jazyk, tak tady vidíte, že se automaticky přináší i jmenný prostor. Mě je myšleno, já jsem tam dřív měl víc těch wikin, takže která wikina zrovna je aktivní. A přináší se taky stránka, ovšem tím, že já tu page tady v té šabloně explicitně uvedu, že chci jít na page homepage, tak ta se prostě nepřenese, tu jsem nastavil. Takže já když se teďka rozhodnu, že kromě toho, že na tom webu bude jazyk, že do toho budu komponovat ještě, že to nebude třeba angličtina, ale že tam zakomponuju ještě třeba, že to bude angličtina UK, tak prostě nemusím šáhnout do šablon. Ta věc se prostě automaticky, pokud to dám na vyšší třídu, a dát to na vyšší třídu znamená přidat jednu jedinou proměnou do definice té třídy. Jo? Tady to, jak to vidíte udělané, tak to je prostě proměna té třídy, tak v případě, že to tímto způsobem přidám jako public, tak v tu chvíli jsem to definoval a v tu chvíli se v celém tom systému s tím počítá a automaticky se tahle ta proměna přenáší. Ještě k tomu šablonám, používá se tu zase, ať to neopaku, to je prostě ta klasika. V případě, že není žádný kontroler, tak se zkusí, jestli neexistuje taková stránka mezi šablonama, pokud jo, tak se to zobrazí. Je tam samozřejmě podpora pro nějaký layout, to znamená, že třeba v tomto případě já tady mám, že layout file bude tady tohleto, base page layout PHP, což je tato šablona, a v tom případě toto je to místo, kde se dá ta část, která odpovídá tomu aktuálnímu požadavku, to znamená třeba tomu view page. View page má šablonu zde, jo, a toto je ten vnitřek té stránky. Šablona se definuje zase takovým tím nejběžnějším způsobem, že prostě do ní přidávám jednotlivé prvky, čímž je to oddělené prvky, které do šablony přidám, tak se potom zobrazují. Je to vyřešeno, aby se tam zachovala ta posloupnost, tak zavolám tenhle, tam se jmenuje complete šablon, doplní šablonu, tak on tam doplní tady tu hlavičku a tak dále. Já tady v téhleté fázi doplním tuhle část, a může to jít prostě napište poprvé. Takže žádná věc se tam neprogramuje dvakrát, je to prostě vyřešeno jenom jedno. Tak. Máte nějaký dotaz? Zakomponovat třeba do té šablony. No, já jsem si na tu šablonu je možné zavolat různé filtry. Třeba to, jak tady vidíte, že se sem doplní to title a tak dále, tak to je prostě filtr, který to title, takhle ty složené závorky, nahradí za nějaký PHPčko, jo, které se tam vloží. Stejně tak je tam další filtr, který tady tohleto nahradí za reálnou URL. Jo? A stejně tak je tady filtr, který když prostě narazí na toto, jo, vidíte to? Tak to prostě nahradí v té šabloně. Kde to máme? Jak se tady zobrazuje? Zdrojový kód. Tak prostě v té šabloně
to nahradí za přeformátovaný text. Takže tímhletím způsobem se tam dají dávat filtry. Opět je to, to jestli budu používat šablonu, nebo jestli budu používat jenom router, nebo jestli to budu používat celé, záleží na typu projektu. Já občas, prostě třeba tady se mi ty šablony hodily, ale jsou situace, kdy prostě bych to napsal rychleji bez těch šablon. Ještě asi možná chcete vědět, jak to funguje s cacheováním. Ano, je tady ten adresář cache, kde se to vlastně přeloží do něco, jako dělá Smarty, přeloží se to do PHPčka, takže vznikne taková rychlá šablona s tím, že celý ten systém, vlastně celý to nete, úplně ze vším všudy má, tady je 196 kilo, ono, tady jsou některé knihovny, které už nepoužívám, ale jenom to šablonování má 5 kilo, jo. A to vyloženě není potřeba nějaký smarty, protože i stejně tak, i když používám tu databázi, tak prostě u PHPčka záleží na tom, jak ten kód je velký, protože při každém requestu se vlastně veškerý ten kód interpretuje, musí se veškerý ten kód projít, takže se snažím, aby to bylo pokud možno malé. Další optimalizace se dá dosáhnout tím, že třeba když já tady připojuju se k databázi, já nemám rád moc, nemám rád, ale prostě já jsem zjistil, že mě v praxi nevyhovuje používat nějaké ty ORMK a tak dále, protože ono to je strašně pěkný, ale vždycky, když jsem to používal, tak jsem jako to začal používat a pak, když se nikdo nedíval, tak jsem si tam napsal prostě ten select nebo to query a měl jsem to hned a nemusel jsem tam lehce maturovat. Takže proto jsem si udělal jako databázový layer, který nemá ulehčit ovládání databáze, ale má ulehčit psaní SQL, jo? To je DB. To je jenom, aby mě to ulehčilo psaní SQL a přidal jsem si tady takovou věc, lazy, což znamená, že on se připojí k té databázi ve skutečnosti teprve, když zavolám první query. A to je jako, jak se říká, lazy, líná inicializace, ale tady to znamená, že já jsem byl lazy, jako zjišťovat, jestli to budu potřebovat nebo ne, tak prostě to udělám tímto způsobem, tímto udělám konfiguraci a až se zavolá, tak to mu dojde. Což vede k další věci, co když se to připojení k té databázi nezdaří. No tak v tom případě mi prostě vyběhne výjimka. Takže já klasicky, když takové výjimce dojde, tak já takový výjimečný stav můžu vyvolat třeba tím, že se pokusím zobrazit něco, co tu není. Takže se vyhodí nějaký error 400, tady vidíte. To, co tady vidíte za tu stránku, tak to je výchozí stránka, která je přímo součást nete, která vypadá takhle. Toto je celý ten kód. A toto je nějaká výchozí stránka, která zobrazí tu chybu. Samozřejmě bystřejší už ví, že Explorer, chyba 400, kód je určitě hodně krátký, ale je vidět. Protože je tady prostě toto. Ono pro mě funguje i redirect. Vlastně každý redirect je řešen tím, že se zobrazí stránka redirect. Jo? Není to jenom tím, že bych hodil nějakou hlavičku, ale prostě zobrazím tuto stránku. Ona se přesměruje, ale někdy prohlížeče redirect nepodporují, protože to třeba vypnu, protože se to dá vypnout. A v takovém případě se zobrazí tady tahleta stránka. Já to vlastně můžu i nasimulovat, že já když tohleto zakomentuju, jo, odeslání té hlavičky, a přejdu jinam, tak bych měl skončit u toho, redirectu. Proč já to neskončím? Já už vím proč. Na tom jsem se dneska vypek. Totiž tady z principu funguje cacheování a tím způsobem, že on pošle hlavičku last modified a on prostě to, on vůbec to neskouší se zeptat toho serveru, takže já musím vypnout, aby tam neposílal to last modified. Což. Nebo přistoupím na stránku, na které jsem ještě nebyl.
jsem asi byl všude, no to je jedno, každopádně tady je ta možnost jako si udělat stránku i na Redirect, ale stránku na Redirect si asi nikdo dělat nebude, ale je spíše zajímavé si udělat prostě stránku na chybu. Já jsem si udělal tady takovou stránku do Texi, kde to vypíšu nějakým srozumitelným způsobem, asi by to chtělo pro ty další jazykové mutace udělat, asi by to pole mělo být uloženo v nějakém extra souboru a tak dále, ale jelikož celý ten kód je takhle krátký, tak prostě to by bylo, to je škoda dávat ještě do dalšího souboru. A co to je? No prostě já si připravím, automaticky si jim připraví template, který odpovídá jménu toho kontroleru, takže to bude tady ten error page, že jo? V nějaký vyšší třídě jsem dal, že jako layout se bude používat tady ta layout page a já si tady akorát do toho nacvakám title, menu, že tam nebude, že tam bude nějaký code description a tak dále. A v okamžiku, kdy to povolím, což udělám vlastně tady tím nastavením té error page, že error page bude moje error page, toto je jméno té třídy, jo, která to reprezentuje, tak v tu chvíli dojde k tomu, že když přistoupím na neexistující, toto vyvolá chybu, tak to vidím tady v tom svém layoutu. To je prostě vyřešení chyby možnosti té stránky. Může tam dojít ještě k jedné chybě, že během zobrazování chybové stránky může dojít k výjimce. V takovém případě nesmysl, aby se znovu zobrazovala chybová stránka, protože by se to zaciklilo. Takže v takovém případě to prostě vyletí ven a zobrazí se to klasickým způsobem. Ještě je tam taková vychytávečka, se musím pochlubit. Tady je ten ndebug, který umí to vypisování, tam byl ten dump, vypsat tu proměnou, ale já jsem si tady dal taky, že si ho můžu nechat, aby mě zachytával všechny chyby a všechny výjimky, já schválně udělám nějakou chybu a případně to taky logoval, takže já jsem si ho teďka vypnul, já si ho zapnu a zkusím udělat nějakou chybu, třeba tu, že u objektu přistoupím k neinicializované proměně. To má vyvolat chybu, takže napíšu třeba this. Tak, a co se stane? Ale tady se mi to není dobré, to vidíme se. Takhle já to nevyvolám, protože on to zachytí automaticky. No. Tak já nevím, jak bych to předvedl teďka toto. Takže to nepřevedu, ale tam jde o to, že ta výjimka se vypíše strašně pěkně, že jsou tam ten trace, jsou tam vybraný ty úseky toho řádku, aby bylo vidět přesně, co tam bylo, jsou tam vypsané ty parametry a je k tomu použít takový pěkný font. Prostě je vás líto, že to nemůžete vidět, ale je to jako to, člověk je rád, že vidí, no já bych právě, on už zachytí přímo ten kontroler. A zase mě nechci líp do kontroler, že bych to udělal takto. Já to udělám tak. No, já tam něco... Já to udělám takto. Já si tady tak spustím. A vytvořím tady nějaké, aby to bylo trošku zanořeno. Ale já strašně nemám rád notebooky. A tady si vyhodíme nějakou... Tak, tady to spustím.
Tak to jsem blázen. Tam je nějaká chyba. Hej, no, to nebudem řešit. Ale je to strašně pěkný, strašně. No, ještě jsem si tady připravil takovou strašně pěkný demo na Ajax, protože vlastně každý ten požadavek, který vzniká, tak je adresován do toho nete, a on je vlastně předán té stránce a ona může být nějaké komponenty. A ten požadavek může být adresován i některé komponentě. Komponenta může být třeba tabulka se stránkováním a tak dále. Já jsem udělal nějakou komponentu, jakože tady si dám nějakou tabulku a tady dám stránkování, je strašně jednoduché, protože žádám vlastně požadavek na tuto stránku a jenom tady její nějakou proměnou zvětším o jedna. A to, že se musí přenést něco takového a vytvořit nějaký úroveň, se neřeší. Takže vlastně taková vytváří nějaký komponenty je úplně jednoduché. No a v případě, já ještě detekuju, co všechno se vlastně překreslí, co všechno se změní. A v případě, že se překreslí jenom ta jedna věc a ten požadavek je poslán přes Ajax, tak stačí vlastně zpátky vrátit tu jednu jedinou součást, a ta se tím skriptem zase vrátí zpět. Ten skriptík je na to docela jednoduchý. Je tady ta 15. To je vlastně takový úplně jednoduchý skript, který... on to není pravý Ajax, jede to tak, že se vytvoří nějaká ten element skript a ten se při tom načtení, tak se mu vrátí nějaký ten obsah a ten se buď to jde o skutečné přesměrování nebo k nějakou chybu, nebo se prostě nějakým způsobem updatene HTML. A v podstatě, jestli ta aplikace běží přes Ajax nebo ne, je věc konfigurace, buď to, že to zapnu nebo vypnu. Prostě to buď to běží Ajaxově nebo ne. A udělal jsem takový pěkný, jsem si dal obrázek, který jsem si rozložil, a udělal jsem z toho tu hru, jak je 15, jo? A tam ten jeden chybí a prostě klikáte a ono to Ajaxově funguje. Když ho vypnu, tak to běží bez Ajaxu. A to je právě druhá věc, kterou vám dneska neukážu, protože jsem si zapomněl skopírovat ty správný skripty. Takže ale jenom pro představu. No a já myslím, že to je všechno. Kde budeme? No, asi bych už s tím neměl otávat, že? Jo. Soon. Dobře, tak já se zařeknu veřejně, že to bude... Teďka je konec září, že? Takže... Já právě prosím, že někde to zvěží tak strašně divně, že já řeknu sůl a bude jak pryč. Tak v průběhu listopadu. To bude velkou. Toto. Sakra, ještě na to. Takže 11.07. Jo. To mít přejí velkou. Tak jo. Teda, nebo máte ještě nějaký dotaz? Do 11.09. A licence? Taková ta na ty tři písmenka.
Ježiš, já si musím podívat. BSD, jo, myslím, že BSD. Já to tady mám... Klidně si dělejte forky. A my se ještě dostali, kdy bude součástí generátor textu. Automatický generátor textu. To už nechám na každé, aby si doprogramoval podle lipovosti a slovní zásoby a tak. Tak jo. Ještě prosím přednášející, aby přišli sem.